Ahoj děti, jsme na straně 24, zabýváme se nakupováním, začali jsme prvním cvičením, vyřešili jsme první slovní úlohu a pojďme teďka do druhé slovní úlohy v prvním cvičení. A to si myslím, že byste mohli zkusit samostatně. Prosím, vyřešte tuto slovní úlohu, samozřejmě, že přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. Tak hotovo, jak jste postupovali? No určitě nejdříve jste přečetli zadání. Bertík jde koupit pro maminku k Matýskovi jeden metr krajky a jeden metr stuhy. Kolik korun potřebuje na nákup? Vzali jste si pravítko a potrhli jste si otázku. Tak jdeme dál. A teď jste získávali informace. Jeden metr krajky, dobře, ale odkud šel k Matýskovi do obchodu a kupoval tam jeden metr krajky a jeden metr stuhy. Tak se podíváme do toho obchodu. Jeden metr krajky, jedenáct korun a jeden metr stuhy. 8 korun, tak abych si to teďka zapamatoval. 1 metr krajky 11 korun a 1 metr stuhy 9 korun. Tady to je, ale je to trošku tičerný, ale dá se to přečíst. No a teďka potřebuje, to znamená dohromady, takže krajka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, to je za krajku a za stuhu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jasný, už vidím, kolik to je. No a teď udělám to zrovna v měšci. 11, za krajky a jo, a dvojkoruny, tak pozor. 2, 4, 6, 8, 10. 11. A teďka 9 za tu stuhu. 2, 4. 5 6 7 8 9. Jo, tak taky všechno vybarvené. Takže výpočet bude velice jednoduchý. 11 korun za tu krajku, za ten metr krajky. Dáváme dohromady plus 9 korun za tu stuhu. A 11 plus 9, rovná se 20 korun. Je to jasně vidět ze znázornění. No a nyní jste si přečetli znovu zadání, nebo spíš jenom tu část otázky, kolik korun potřebuje na nákup a mohli jste si pomoci tady. Nápovědou Bertík potřebuje 20 korun a ty koruny jste klidně mohli napsat zkrátkou. Tak, jedeme. Bertík, velký písmeno. Bertík, tak, tam se zhoupneme. Bertík, tam je měkký. Vidíte ho? Bertík. Bertík potřebuje, hele, dlouhý slovo, takže abych se soustředil. Potře bu potřebuje pod je 20 a mě se nechce psát korun, já to napíšu tou zkrátkou korun. To sečte taky korun. Tak a na konci věty tečka ještě to zkontroluju. Tady s tím řešením, výborně, já se držím v příkladu jednotek, tady ty jednotky nepíšou, záleží na vás. Ale Bertík potřebuje 20 korun a já to mám s kratkou, oni to mají slovem. Tak a všechno znázorněný stejný, že to taky tak máte. Já si myslím, že ano, tohle nebyla těžká slovní úloha.